Dobrý den, vítejte u nových zpráv regionu. Dnes se mimo jiné dozvíte. Letohradská průmyslovka se může pyšnit nově zrekonstruovanou budovou s odbornými učebnami. Dálkovému pochodu Lanškrounská kopa a městským slavnostem bude patřit opět druhý zářijový víkend. Série běžeckých závodů v České Třebové Pekelní kilometr má za sebou poslední pokračování. Průmyslová střední škola Letohrad slavnostně otevřela nově zrekonstruovanou budovu s učebnami a dílnami. Stavba vyšla na necelých 60 milionů korun. Slavnostního aktu otevření zrekonstruované školní budovy v Letohradě se zúčastnili zástupci školy, města Letohrad, Pardubického kraje a firem, které se na stavbě podílely. Došlo i na přestřižení pásky. Všichni zúčastnění si poté mohli celou budovu prohlédnout. Uvnitř vznikly učebny a odborné dílny, které používají stroje, které dneska používají firmy, a tím pádem vlastně budeme učit žáky na zařízení, které se běžně v praxi používají. Uvnitř se nachází dvě učebny a dvě dílny. V jedné z nich mají žáci k dispozici CNC stroje. Druhá dílna ta slouží žákům, kteří se učí v oborech elektro, to znamená elektrikách silnou, proud a slaboproud, a je to dílna, kde mají žáci potřebné panely u těch jednotlivých pracovišť obsahující vše potřebné vybavení pro elektrikáře. Záměr zrekonstruovat budovu s dílnami vznikl před 4 lety, kdy se dle slov Martina Netolického škola potýkala s nedostatkem uchazečů o studium. Tyto dílny byly velmi zaostalé, de facto ve stavu ze 70. let, proto jsme se dohodli, že určitým impulzem může být přístavba a přestavba stávajících objektů. Dnes máme hotové laboratoře a dílny pro výuku tedy odborných technických předmětů. Investice vyšla na téměř 60 milionů korun a podílely se na ní dva evropské projekty, IROP a operační program životního prostředí. Kdo znal tyhle dílny, tak si musel říct, že to opravdu není škola hodná tohoto tisíciletí. To byl tak zanedbaný areál. A na druhou stranu teď po provedené investici je to zase chloupa, takže je to opravdu bodezdí ke zdi. Podpora této technicky zaměřené školy nebyla pro Pardubický kraj jedinou investicí. V posledních dvou letech se podařilo Pardubickému kraji investovat do středních škol částku ve výši zhruba 3/4 miliardy korun. Školy se dočkaly nového moderního vybavení, strojů, laboratoří, zvýšení konektivity v učebnách, výpočetní techniky. Zda nové učebny a dílny pomohou ke zvýšení počtu žáků na škole, ukáže další školní rok. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Českotřebovské rodinné centrum ROSA si za podpory Pardubického kraje pro děti a jejich dospělý doprovod připravilo další akci. I tentokrát museli malí účastníci plnit úkoly na stanovištích v lese u různých pohádkových bytostí. Zábavné odpoledne pro děti s pohádkovým lesem připravuje rodinné centrum ROSA již několikátým rokem. Letošní ročník zahájila dívčí bubenická skupina Spálený sušenky. Máme tady malování na obličej a máme tady, můžou se děti projet na koni, máme tady pohádkovou stezku o 9 stanovištích, kde děti plní úkoly, za které si potom přijdou pro odměny. Na každém stanovišti v lese se nacházela pohádková bytost, která děti úkolem provázela. U Ježibaby poznávali zvířátka. Nechyběl ani Mikuláš, kde děti malovali zimní obrázky. Potom je tam bába kořenářka, takže děti to mají i že se naučí nějaké ty bylinky, které třeba neznají, nebo maminky si to připomenou. Kození s kleckem na hlavě zájemci mohli vyzkoušet na stanovišti u princezny. Loupežníkům zase pro změnu pomáhali sbírat poklad. U bludičky pak prolézali pavučinou. Hledání stejných ponožek si potrénovali u trpaslíka. Na stezce nechyběl ani rytíř nebo čert s kotlíkem. Měli jsme, že máme prostě udělat ohniště. Líbilo se mně to tady a nejvíc se mně líbilo stanoviště u čerta. Bylo to tady super a nejvíce mi líbilo bludiště. Poznávali jsme bylinky a byl tam i měšíček. Navštívili jsme Ježibabu a poznávali jsme tam zvířata. Na každého, kdo splnil všech 9 úkolů, čekala v cíli odměna. Takzvaně mokrý provoz v bývalé továrně Perla 12 v Ústí nad Orlicí hostí již 8. ročník tradiční výstavy Myš Maš.
Zatímco při minulém ročníku industriální prostředí bývalé hrvácké barvírny žilo výtvarnými díly ještě před letními prázdninami, letošní ročník byl zahájen 1. zářijovou sobotu. Pro rok 2019 nabízí festival umění Myšmaš díla 10 talentovaných fotografů, kreslířů, malířů a sochařů. Jejich snahou je netradiční pohled na výtvarné práce a přiblížit návštěvníkům svět, jak ho vidí oni sami. Převážně se jedná o domácí autory, většinou absolventy umělecko-průmyslové školy. Výstava je otevřena pouze 7 dní, tedy do 14. září, denně od 16 do 19 hodin. Již druhým rokem zaplnila výtvarná díla Českotřebovskou uličku Kobylí důl. Výtvarný happening Kobylinec 2019 přilákal několik vystavovatelů, kteří dorazili ukázat své výtvory. Návštěvníci tohoto výtvarného happeningu mohli obdivovat či si zakoupit výtvory různých stylů. Jsou tady obrazy, jsou tady z těch výtvarných technik, tady bych asi ještě vypíchla akryl tady je, jsou tady byly tady novinky, letos jsme tady měli nový vystavovatele proti loňskému roku. Jedna z vystavovatelek sebou přivezla obrázky litomyšle, grafické tisky a pohledy. Kreslím to akvarelem a pastelkama. Vždycky vlastně nejdřív udělám jakoby akvarelový základ a když to tak potom na to kreslím pastelkama, jakoby dodělávám různý detaily a tak. Takže to je taková kombinovaná technika. Soňa Popelková maluje jeden rok a kromě několika svých obrazů přivezla i textilní výrobky. Přivezla jsem si pár obrazů malovaných pastelem a zkusila jsem hedvábní šátky malovaný i batikovaný a docela se líbí. K vidění byla i keramika. Milena Vacková se tomuto oboru věnuje již 10 let. Hlavně se zabývám točenou keramikou, točenou na kruhu, užitkovku a díky kurzům, který jsem začala víc, tak si udržu, vychovávám se nejen tu děti, ale i ty dospělí, kteří rádi chodí, najdou si ten čas sami pro sebe. Na své si přišly i děti, pro které byla připravená dílnička. O hudební zážitek se postarala českotřebovská kapela Poutníci. Já mám nápad, po který sám ví, to je já, jak tedy, to je já, kam záhýdeš, můžem svít. Další ročník Kobylince se již chystá. Nemělo by například chybět více dílniček pro děti. Již tento víkend se bude v Lanškrouně konat 51. ročník Lanškrounské kopy. Letošní pokračování tohoto dálkového pochodu sebou přinese i pár novinek. Připraven je také bohatý program městských slavností. O něm a i o celém pochodu informovali hlavní organizátoři na speciální tiskové konferenci. Trasy dálkového pochodu Lanškrounská kopa zůstávají stejné jako v předchozím ročníku. Jsou to pěší trasy od 5 do 100 kilometrů. První tři trasy 5, 10, 15 kilometrů procházejí pohádkovým lesem, kde je připraveno zvláště pro děti spousta atrakcí. Cyklisté si budou moci vybrat z tras od 20 do 110 kilometrů, z čehož jedna trasa je určena i pro terénní kola. Nebude chybět ani 6. ročník kopa běhu. Po 50. ročníku jsme se rozhodli trošku respektovat technologické vymoženosti, čili připravili jsme interaktivní mapu všech tras. Potom jsme inovovali i propozice pochodu, které jsou nyní barevné, obsahují ty nové mapy. Kulturní centrum připravilo program městských slavností, které mají již tradičně dálkový pochod v pátek i sobotu doprovázet na náměstí Jana Marka Marků. Jsou připraveny revivalové kapely, Kabátu, ACDC, vystoupí také děti ze základních škol z Lanškrouna a okolí. Z Domu dětí a mládeže se představí taneční uskupení a divadlo. Vystoupí i známější tváře. V pátek kapela Alkohol, v sobotu Slza a po tradičním ohňostroji Janek Ledecký s kapelou. Myslím si, že to bude zážitek, jestli se nepletu, Janek Ledecký v Lanškrouně ještě nebyl na kopě, tak sám se těším na toto vystoupení. Program nemá být jen o kultuře a sportu. Součástí městských slavností bude i otevření pivovarské zahrady, která se proměnila na ovocný sad. Bude to taková malá komunitní zahrada. Její otevření je naplánované na pátek 13. září v 16 hodin. A jdeme ke sportu. Česká fotbalová liga pokračovala 5. zápasem v pořadí. Ústí nad Orlicí na svém hřišti přivítalo soupeře z FK Přepeře. V první půli se diváci gólu nedočkali.
Do druhého poločasu vstoupili aktivněji hosté hrající ve žlutém. Jako první ohrozil svatyni domácích Díl a 3 minuty po něm i Jaroš. Skóre v 60. minutě otevřel Nikolas Hlůžek, který se na hranici Velkého Vápna levačkou opřel do balónu. Do toho střelný gólu jsme nehráli dobře, měli jsme špatný pohyb, byl tam malý nasazení, malý důraz, prostě byli jsme, nevím, kdyby nás zatáhl, někdo nám zatáhl ruční brzdu. V 70. minutě vyrovnal na 1-1 hlavou domácí Adam Nágl. O 2 minuty později se v situaci po rohovém kopu opět nejlépe zorientoval Nágl a zajistil domácímu týmu vedení. Adam Nágl, to je jeho silná zbraň, hlavičky a řeknu upřímně, je tam i od toho, aby ty góly dával se z těch standardních situací. Dneska to využil ve druhém poločase na 100% a určitě za to snad pochvalu. Bohužel naše slabost neuměl ubránit standardky a opět jsme inkasovali během 5 minut ze 2 standardek. Je to o osobní zodpovědnosti hráčů. Ve 2minutovém nastavení se snažil vyrovnat Díl, ale střelu vyrazil domácí brankář Jeřábek. Super si vytvořil velmi dobrou šanci, běžek 100% golovou šanci po naší hloupé chyby. A tam nás, musím říct, podržel jednoznačně golman. Škoda, že se nechytla ta poslední v 90. minutě v tom nastavení. Myslím si, že bod, minimálně bod, bychom si tady dneska zasloužili. Ale bohužel fotbal je o chybách, udělali jsme 2 chyby a jedeme domů z prázdna. Zápas, který sledovalo 210 diváků, skončil 2-1 pro Ústí nad Orlicí. Další utkání čeká Ústí nad Orlicí na domácí půdě 21. září s celkem TJ Sokol Živanice. Letošní seriál běžeckých závodů do vrchu Pekláku skončil 5. pekelným kilometrem. V podvečer měřili na kratších vzdálenostech své síly děti, po nich přišel na řadu hlavní závod. Dospělé dorostenecké a juniorské kategorie čekal kilometrový výběh do sjezdovky Za tmy. Na dnešní poslední Peklák se přihlásilo snad možná největší počet účastníků na 1 kilometr. Dneska je 76 běžců. No a v těch dětských kategoriích tam přišlo nejvíc dětí na tu trať 250 metrů. Traťové rekordy letos ale pokořeny nebyly. Letos nám nejlépe zaběhla Jana Matyášová s časem 6.46 a nejlepší mužský čas na 1 kilometr zaběhl Filip Závezký 5.11. První příčka mezi ženami patřila Janě Matyášové z Orlicko-Ústecké Silvity, která trať zaběhla za 6 minut a 49 vteřin. Zároveň se stala i celkovou vítězkou letošního seriálu závodů na Pekláku. Tady mě už to pan Svoboda spočítal, že už to bylo po 10. vlastně jako ve své kategorii, ale tohle to je teda opravdu, ani jsem to nečekala, to musím říct opravdu, že jsem ráda, že se mě to zadařilo za tolik let. V čase 7 minut a 40 vteřin dorazila jako druhá do cíle Lenka Flídrová, běžící za domácí Iskarex. Na 3. místě se umístila s časem 7 minut a 42 vteřin Silva Fabová, reprezentující spinning Avalanche Crown. Mezi muži si pro 1. místo doběhl Josef Novák, startující za brzdy Horní Čermná. Pekelný kilometr zdolal za 5 minut a 37 vteřin. Tak dneska jsem spokojený velmi se svým výkonem. Běželo se mi fakt pěkně. Já mám rád tyhle chladnější počasí a tyhle temnější. Letos jsem tady po 4. a rád se sem vracím. Je to fakt takovej hodně náročný závod, takovej hodně vybušný. O 3 vteřiny později trať dokončil Martin Turek z AC Sparta Praha. Pomyslný bronz odnesl Lukáš Havlík ze ski klub Hlinsko, který úsek zaběhl za 5 minut a 58 vteřin. Celkovým vítězem závodu se stal Jaroslav Tlapák, který se posledního pokračování jako závodník již nezúčastnil. Jaké bude počasí v následujících 5 dnech, se dozvíte z předpovědi. To je pro tuto chvíli vše. Děkujeme za pozornost a budeme se na vás těšit opět v pátek. Naschledanou.